Bohužel už mezi námi není a... Loni ještě s námi běžel, ano. Loni ještě běžel, bohužel asi se nastydnul a 3/4 roku mu trvalo, než mu to vůbec došlo a teda umřel, ale... Byl to kamarád. A my všichni jsme to asi pojímali, tenhle letošní župánkový běh, jako vzpomínku na kamaráda, který tady už s náma není. Počkej, to ale koukáš tak na tou stranu. Tam je zrcadlo, že by měla... Jo, zrcadlo. Tak milí přátelé, já vám děkuji za hojnou účast. Šílenci jsme se sešli opravdu všichni. Dokonce i někteří navíc. A jinak šílenci jsou zváni ke Zdeňkovi na Ovar. Šílenci jsou zváni ke Zdeňkovi lásku na Ovar. Děkujeme zástupcům Tisku, že nás poctili svou návštěvou a shlédli ze svých městských výšin k nám do městských středin. Já doufám, že nám to nestoupne do hlavy. A ještě jednu takovou vsuvku. Doufám, že to bude pokračovat i nadále v tomto duchu, protože tady funguje zároveň jako zdravotník. Tak prosím, jo. No. Takže jeste, pijte, nevím, kdo z vás oba dva řídíte. Je tady i horký čaj, pojďte si dát horký čaj, jsou tady cukroví, sušenky. Sušenky, toč to, pozor, toč to. Sušenky, já jsem mu kokosku. Sušenky, my co nemáme zuby. Hodili mi to na hlavu.